To dělá 83letá babka. Taky to má takhle krásně kytičky, jako. Za od téhle korál je přes 100 korun za kilo. Tak za tohle máte 50 korun. No teď, tohle máme jako takové přilepšení k důchodu. No ale dřív jako, já když byly děti malí, tak jsem navlíkala už. No a teď, když jsem šla do důchodu, tak jsem zas jako šla ke korálům, aby jsme jako s dědem trošku mohli si přivydělat, že jo. Jako moje maminka, ta už navlíkala jako dítě. Já jsem v tom doma vyrůstala, ta je manžel taky, jako tatínek jeho taky navlíkal, že jo, to bylo v každé rodině tady, vždycky někdo navlíkal a ty děti museli pomáhat a dělat. Když maminka navlíkala, no tak já jsem zase musela dělat jinou práci, ale to dřív se nenavlíkalo na téhle jako mašinka, to byly ty korejtka a to se ručně muselo navlíkat, víte to. A tady jsou ty korejtka, co v tom se navlíkalo. To bylo na klíně a v tom se jako navlíkalo, že jo. To jsou ty korejtka. To jsou po rodičích, to mám památku po rodičích. To jsou, jako to jich mám kolik. Takhle. Ale takhle to bývalo. Takhle to ty staří lidi dělali. První zmínky o sklářství v Jizerských horách máme prokazatelně doložené až v 16. století a od té doby pokračuje sklářská výroba ve zdejším kraji až do současnosti. Zcela specifickou formou sklářské výroby v Jizerských horách je výroba skleněné bižuterie, na kterou potom navázala i výroba bižuterie kovové. V prvé řadě se jednalo v počátku 18. století o výrobu bižuterních kamenů, což byly skleněné imitace drahokamů a polodrahokamů. Znalost této výroby se do Jizerských hor dostala z Turnova, že ta práce byla zadávána tady z těch oblastí do hor, kde ji v ní brousili. A následně k tomu přibyly další takové typické jizerskohorské sortimenty, jako drobné flakonky, do toho lustrové ověsky, pak přibyly knoflíky. Největšími odběrateli vojenského zboží byly takzvané exotické trhy, jako je Afrika, Asie, potom přibyla Austrálie a z těch vyspělých trhů, tak samozřejmě kompletní celá západní Evropa. V průběhu 19. století velice vzrostl význam Spojených států, které se v podstatě staly během první republiky nejvýznamnějším odběratelem jablonské bižuterie. No a taky se nesmí samozřejmě zapomenout na trh v Rusku. Za skleněný korálky koupili Holanďani New York od Indiánů. Ale to byly pravděpodobně benátský perličky, to nebyly naše. Ale jinak je ještě v knize od Josefa Černíka z roku 1829 zmínka o tom, že za jeden svazek broušených perlí je statný černý otrok. Takže se používaly vojenské zboží v obchodu s otroky a samozřejmě existovaly i firmy, které se specializovaly na takzvaný směnný obchod. To byla třeba firma Sachse nebo firma Jekyll, kteří prodávali v Africe, zejména tedy v Africe, své zboží a za to sem dováželi koření, slonovinu a tak dále, takže fungovaly na bázi koloniálního velkého obchodu. Právě všechno se orientuje na výrobu polatovaru pro bižuterii, což jsou zejména tyče a tyčinky. Z Turnova sem přišlo znalost mačkání, znalost broušení kamenů, ale tažení tyčí, tak to už je jizerskohorská záležitost. My nevíme, kdo to byl, kdo s tím přišel, ale je to záležitost opravdu poloviny 18. století. A to dalo takový specifický rys zdejším sklárnám, ke kterým byly přistaveny tzv. Tažírny. To je věc, kterou jinde nemůžete vidět, protože ta sloužila opravdu pouze k tažení trubiček na sekání perliček a tak dále. Tady se vlastně vykrystalizovaly dvě hutní centra, jedno kolem Josefova dolu. Tam právě spadá Kristiáno, spadala tam Nová Louka, Bedřichov, sklárna v Antonínově, sklárna v Zadním Josefově dole, sklárna v Dolním Maxově. A potom to druhý hutní centrum, to byla oblast Polubného. No, se tomu říká obecně desenské sklárny, že dneska se ta oblast nazývá Desná, ale tam je sklárna v Polubném, sklárny v Příchovicích. Ale to byl vlastně takový ten velký komplex, sklárna v Kořenově byla.
A potom bude takové jako satelitní sklárny, dá se říct. Byla jediná česká, byla sklárna Josefa Bachtíka v Jeseném, 1902 byla postavená. A jinak všechny byly samozřejmě v rukou německých podnikatelů. Pak v Rýnovicích stály 3 sklárny, které patřily Leopoldu Riedlovi, což byl poslední z křesťánských hutmistrů právě tam z té oblasti. Ale dá se v podstatě říct, že hutní prvovýrobu v Jizerských horách ovládala rodina Riedlů. Její vlastně 3 větve. Tato mačkárna je taková už modernější. Ty mačkárny byly jednokomínový, že jo, a tato, dá se říct, je už jedna z těch modernějších, 1904, postavená dvoukomínová. To bylo zase rozdělený na takové ty 3 části, jako je výrobní část, prostřední část byla dokončující operace a další část teda byla nějak skladová. Tyhle ty výrobní části, tady bylo jenom 5 pecí, plus další 2 byly v té druhé části, to znamená, že těch 7 mačkářů tady začínalo. 2 technologie tady jsou. První technologie je 300 roku stará. Ten stůl má dole měch, jako na varhany. A tam se musí šlapat. Vevnitř jsem našel kus papíru, kde je napsaný: zhotovil Bohumil Liška 1837 v Chlistově a dal tam ještě přilepený národní listy jako doklad, že nekecal. Ten měch má přepouštěcí klapky vevnitř a vhání vzduch těma olověnejma hadama tady k takový nádobce, která má nahoře knoty, jo, a počet knotů je teplotní režim, že jo. Takže nic na tom není, jenom to navinout na ten drátek, že aby ten korálek měl dírku, tak se to musí navíjet na drát. Aby to bylo kulatý, tak se to zakulatí v takovýchhle formičkách. Aby to šlo z toho drátku dolů, tak se to namáčí do takové hlinky, kde základem je kaolin. Produkce, která se udělala za ten den, tak se nechala vytemperovat v litinovém hrníčku. Druhý den se ty korálky vzaly, namočili do vody, ta hlinka se rozpustila, z drátku stáhli, vyprali, usušili a už to ty děti mohly navlíkat. Takže to je v krátkosti ta technologie navíjení perly, tady se říkalo vyklování. Dodnes se používá, dodnes tyhle ty ručně vyrobené navíjené perle jsou nejdražší a jsou dražší ještě než strojně broušený a strojně leštěný. Mačkář skla u pece. Fyzicky velice náročná věc. Principiálně to je takový, že to nařátý sklo se vloží mezi 2 formy a tam se vlastně v tom strojním zařízení tvaruje. Ta vrchní část toho kaplíku, ta je pevná a nahoře je jehelník, kde jsou umístěny jehly a ty vlastně ten korálek propíchnou.
když zmáčknete 2 poloviny korálku a mezi těma formama je 0,5 milimetru vůle, tak přebytečný objem skla se vytlačí do strany. A ten je potřeba oddělit. Následující operace. Po mačkání, odbrokování. Základem toho odbrokování je dřevěný hranovaný buben, 1 dávka 20 kg a půl hodiny 1 dávka trvá pomalého otáčení, než ty přelisky se oddělí. A potom následuje sítování, to znamená, že si set, tady jsou ty síta, jo? Vysítoval, korálky mu zůstaly na sítě, odpad, propad, aby to nemusel po 5 kusech počítat, tak na to měli zase speciální nářadí, takovýhle počítadlo, to znamená nahráb, ťuk, x počet na počítadle, dané velikosti, už to dodal. Aby to bylo úplně lesklý, nebo aby ten otřep byl celý pryč, tak se to rumpluje. To znamená, že ty rumplovny byly tam, kde jsou vodní toky. Principiálně byl předtím taky dřevěný buben, kulatý. Tam se dalo určitý množství plus písek a tam se to točilo týden. Takže tatínek soukromničil, potom se z něj stal národní správce, ale co je nejdůležitější, že v té mačkárně, v které se nacházíme, tak znárodněná nikdy nebyla. Tady v té mačkárně se do roku 1975 dělaly speciální věci a protože teda v roce 89 se z toho udělalo tohleto minimuzeum, kde teda ty technologie v obě jsou v chodu. Já mám tu výhodu, že mám 2 syny, 2 vnuky a ty vnuci se tady pomaličku, ale jistě učej to, co teda náš rod tak nějak dělal, byly to kytičky. Tohle to je otcova činnost. Dá se říct 35. 40. léta. Protože se bavíme o ryze české výrobě, co jsem říkal, že teda vymysleli chytrý český hlavičky a šikovný český ručičky to zrealizovali. Názvosloví je krásný. Haubna, mašina, hef, kanon, šlejvka, ringšvela. Dobrý, že? Sklářství samozřejmě značně změnilo tvář Cizelských hor. První záležitostí byly samozřejmě sklárny. Potom k tomu přibývají v průběhu 18. století brusírny, které byly často přestavěny z vodních mlýnů, byly postaveny u říček, často stála jedna vedle druhé, byly jich desítky kolem jednotlivých řek, říček, potůčků. A v 19. století potom samozřejmě mačkárny, což je v podstatě jakoby malinká huť, ona má taky dýmník, taky komínek, kompoziční hutě, což je specifický typ sklárny, kde se vyrábí kompoziční sklo. Potom v neposlední řadě v těch 2 největších městech, která máme v kraji, což je v Jablonci nad Nisou a ve Smržovce, tak to jsou takzvané exportní domy, které v sobě sdružovaly jak funkci reprezentační, tak tam zároveň byla vzorkovna, zároveň palírny, někdy byla součástí toho domu i výrobná a ve vrchním patře ty domy bývaly 2- až 3patrové a v tom vyšším patře potom bydlel majitel, zároveň tam byly kanceláře, celá taková ta mašinérie obchodního domu, korespondenti, telefonisti a tak dále, tam vzorkaři, tam všichni seděli.
Takže to je taková zvláštní věc, která změnila hodně tvář Jablonce. Máme tady právě nádherné historizující a secesní domy tohoto typu a potom úplně takové specifické věci, které dávaly těm zdejším místům takový nádech světovosti. Třeba již v roce 1900 tady začala jezdit tramvaje. V Jablonci stály mrakodrapy na počátku 20. století, které vlastně byly obdobou domů, které stály v Chicagu, ale bylo to vyřešeno šalamounsky, oni totiž stáli z části na kopečku a z části stáli níže, takže z jedné strany to vypadalo jako mrakodrap, ale z druhé strany je to obyčejný třípatrový dům. V současné době je situace taková, že po roce 1945 se vlastně všechny sklárny a výrobny sdružily do různých národních podniků, následně se to zpřehlednilo, takže vlastně každý ten národní podnik se specializoval na určitý typ výrobků. Takže Jablonex, ten se specializoval na obchod, Jablonecké sklárny na polotovary, Preciosa na skleněné kameny. Po roce 1989 samozřejmě začaly privatizační procesy s tím, že dědicové některých firm dostali třeba své formy zpátky. No se v podstatě dá říct, že se to vrátilo do starých kolí. To se týče těch velkovýrobců suroviny. Opět je to prostě několik dominantních firm, které určují tu barevnou paletu a určují prostě způsob zadávání zakázek a tak dále. Když se zaměříme na domácí výrobu, tak na Jablonecku zpočátku nejvýznamnější bylo mačkání skla, což v principu jde o lisování skla, je to lisování drobných skleněných předmětů, ať už to byly knoflíky, nebo perle, nebo bižuterní kameny. Potom se k tomu přidalo foukání, to zejména foukání perlí a následně potom zejména od 50. let 19. století sekání rokajlu, sekání perliček. Co se týče sklářské výroby a vůbec bižuterní výroby, tak tohle je tradice Jabloneckého okresu, že jo. To už je od toho 19. století a tak. Takže v podstatě v každém baráčku tady byly tyhle jak se tomu říká, drikety, tradiční výroba, skleněná bižutérie. No, tak když už jsem se tady objevil v tomhletom kraji, tak mě to dost jako lákalo. Tady to jsou vlastně Sudety, tady od nás kilometr jsou hranice, takže vlastně tady to byla německá firma, nějaký pan Zimmermann, tady to vlastně, no a po odsunu Němců se to tady osídlovalo, takže vlastně pak rodiče v 54. roce se sem nastěhovali. Mí rodiče byli oba dva sklářští dělníci. Můj otec políroval tady perle vedle domu, co máme tu dílnu, no a moje maminka mu vlastně musela ty perly jako rovnat na ty talíře, takže oba dva vlastně byli sklářští dělníci. V roce 90 jsme začali, ale to jsme vlastně nebyli jako samostatná firma, to jsme dělali pod Železnobrodské sklo, potom pod firmu Glas a od roku 93 jsme začali dělat jako vlastní firma. Pochopitelně nechtěli jsme si brát půjčky a podobně, ono u tohohle toho se zadlužit je problém, protože nikdy nevíte, kdy ta skleněná bižuterie půjde nebo nepůjde, že jo. Každý rok je jiný. No, máme 3 mačkáře, no a teď v současné době 3 navlíkačky. Dcera dělá figurky, vinuté figurky a syn, který si vzal navíječku perlí za manželku, tak se pustil vlastně do navíjených perlí.
bižuterie je 100% módní záležitost. Takže vy musíte odhadnout, co půjde a potřebujete velkou škálu vzorů a velkou nabídku, abyste toho zákazníka uchvátil, aby si něco z toho ohromného kvanta vybral. A v rámci vlastně tady toho procesu neustálého, minimálně tedy dvoufázového, že na jaře na podzim se vzoruje, tak dvoufázového vymýšlení 10 000 vzorů je samozřejmě nutné do jisté míry udržovat si právě takové ty menší firmy, které dělají speciality. Tak v rámci tohoto si myslím, že právě takové ty spíš ale luxusnější věci, které jsou potom už dejme tomu na pomezí bižuterie a šperku, ale spíš v tom smyslu, že imitují šperk. Tady provádíme přímo jenom hrubou výrobu, co se týká mačkaných perlí. A tady potom existují sami takové malé firmičky nebo menší střední firmičky, které pokračují vlastně v tom zušlechťování perlí. To znamená ten rumpl, to leštění mechanický anebo pomocí ohně a potom ještě povrchové úpravy. Další firmy nám dělají povrchové úpravy a potom kompletní perlička odchází od nás z naší firmy. Zajišťujeme celý proces. Od mačkářů, když ta korálka se dostane do takových nádob, kde vlastně přes noc chladne, tak potom se ty korálky nasypou do šitlovacích bubnů, což tady se prolínají takový ty německý a český názvy. Šitl, to je vlastně jako německý, driketa, mačkárna, takže tady se prolínají tyhle ty výrazy. Tak v tom šitlovacím bubnu se vlastně oddělí ta korálka od toho zbytku skla. A pomocí sítek se ta korálka musí oddělit od těch střepů. Odvážíme ty korálky vlastně na to leštění, buď tím mechanickým způsobem, tím rumplem, anebo méně používaným tím leštěním ohněm. Leštím ohněm. Zabývám se tím už 12 roků, teď po revoluci za komunistů ta výroba byla zrušená. Já jsem to podědil po tátoji. Tatínek taky mačkal, leštil a on uměl mačkat, polírovat, ale ještě uměl na to nanášet, na ty korále ještě uměl nanášet zušlechtění zlato a barvy. No ale v 56. ty dílny soukromí tady všechny zavřeli. Plno věcí si ty chlapi vzali sebou do hrobu. Jako já jsem podědil akorát toto. Dneska by to bylo daleko zajímavější umět ty korále nabarvit, než je tady jenom opálit. Ty korále nejsou tak kvalitně udělaný ve vodě jako z ohně. Oheň jako dělá kvalitnějc a ty korále, na který jde ještě nějaký zušlechtění, třeba zlato, iris a jdou ještě barvy, tak na korále z ohně to chytá líp a je to lepší. Takže tady se to dává na šamotový talíře, tady v peci se topí tvrdým bukovým dřevem, korále se dávají, mám tady 5 polí v té peci, tak se to dává od zhora až dolů, aby se to nahřívalo. Kdybych začal někde od prostředka, tak by to praskalo to zboží. Přidám to očima, prostě je to odhadová práce. Oni mají na to elektrické pece průběžný, ale v těch elektrických pecích je to teplo tvrdý takový. A ten oheň je měkčí a ty korále to daleko líp volizuje v těch elektrických pecích, tím teplem sedají. Chodím, tu práci mám odkrokovanou, jo. Když ta pec přikládám furt stejně, tak ta pec jede furt stejně a mám to odkrokovaný. A když tam dám tu práci dolů, tak vím, že když dojdu ke dveřím, že to je hotový. Mám to tak, to už je v krvi, jo, to už prostě, kdybyste si mě měřil na stopkách, tak a to už vím a zase chodím taky proto ke dveřím, abych vychladl. Když mám otevřený dveře, tak tady je nejvíc průvan, tady jako se nejvíc chladím. A pak, abych nemusel koukat zblízka do ohně, koukám, jak mi jde ten oheň po talíři. Už jako je to, na Nový Vsi tady bylo 40 mačkářů, dneska jich tady je 5 nebo 4. Téhle takových věcí tady běželo možná 10 na vsi. Jsem tu jedinej a mačkáři, my jsme tady asi 3 nebo 4, 15 tady ani není. A dřív tady v každém baráku, co má takovouhle driketu, a to je u každého druhého, tak se ta výroba tady dělala. Prostě je to všechno zrušený, všechno prostě to zaniklo. Mám 2 kluky, tak ten mladší možná časem podědí, jo.
Pro jabloneckou výrobu je typická taková modelová pyramida zadávání práce, která vlastně na začátku stála v kořenech velkého úspěchu tohoto typu podnikání. Výrobu zadává exportér, což je člověk, který objíždí zahraniční trhy buď sám nebo prostřednictvím obchodních agentů a přímo na místě zjišťuje poptávku. Buď si nechá vyvzorovat něco nového doma, v Jablonci nebo v okolí, anebo si přímo přiveze vzorek, který mu přijde zajímavý. Má určitý okruh spolupracovníků, kterým se říká dodavatelé, to jsou samostatní podnikatelé a ten dodavatel potom zajišťuje realizaci té zakázky. Ten lieferant zná domácí dělníky, ví, co který z nich dělá a jak to dělá. V drtivé většině, pokud je mi známo, tak v současné době se jako domácí práce zadává zejména návlek a zadával se celou dobu. No to musí mít 12 jehel a teď to takhle držím v té mašině. No a mám na to i motorek, já to mám na motorek, ženský, co mají, ty to mají na šlapání. No tahle je taky na šlapání, jde to je jako, jenže k tomu mě synovec udělal. No tady bylo kolik takových, jak se říkalo, faktorů. Pousy. Každý měl jako svý zákazníky, jako vždycky někdo jel s koněm, víte, jako ten faktor, nebo proto jezdili s koňma pro ty korále. Teď to přivezou krásně autem, že jo, ale dřív to bylo s koňma jen. Tady zase byl takový ten Franc Nesvarbu, ten třeba mamince přinést pár korál, třeba jen 2 kila nebo kilo, nebo tak málo. A říkal, Hradecká, já to ráno potřebuju, udělejte mi. Tak ona sedla, celou noc navlíkala, to ji pamatuju, takhle na stolice seděla, na židli lampu a navlíkala. To oni mužsky taky navlíkali tady, že jo. Jako můj tatínek, ten byl ze 13 dětí, no a to mívali úkol, než šli třeba ráno do školy, že museli navlíknout šňůru, ale umíte si představit na tom korejtku, nebo večer, že jo, když přišli ze školy, každý den museli mít určitý ty šňůry navlíknuty. Maminka taky jako děcko doma taky navlíkala, že, takže to tady je tradiční už mnoho a mnoho let. Tatínek, to byl domácí Karlec a já jsem musel soukat ty cívky do šlunku. Ale když byly jako ty sestry jeho doma, tak ty navlíkali, že jo, to ještě předtím, no jo, když by to už... Ty tetky, jo. No, to už bylo jako... A on potom nemohl pro korále, protože ženský mu nadávali, že je málo korál. No jo, no to bývalo málo takhle. Tak si pořídil štáv tadyhle od sousedů, Kalcovský. Když to sem nevešlo, tak jsem musela vykopat díra v podlaze, vyšalovat a tam ten stav stál a tam se kalcovalo. Protože to nebylo k životu ani k smrti. Tak byli 4 lidi, že jo. To domácí kalcování bylo taky. Na to museli být 3. Jeden kalcovat, druhý soukat a třetí na ně musel chodit žebrat. Tady ve Vysokém nás je asi 14. No a tadyhle nejstarší teda tady je Marta Bartaňová, tady nad náma kousek. Mně říkám 83, tamhle lidi z Tehliku je taky 83. To jsou jako nejstarší teď na ulikačky. To musí být půlkilový tisíce, jako když to je. No a do toho teď jsme měli 19,5 štučky, se říká. A podle velikosti korál, jo. No a teď šňůru dělám, no tak 6 metrů, 6-7 metrů dlouhou, aby to dalo na ten 1000. Nebo zase jsou taky, říká se tomu vrháky, vrch jsou 3 korálky a 98 vrhů. To se musí spočítat. Tak to je 294 korálek. Zase jak jsou ty vrhy, tak musí se udělat moták a podle toho se motá, podle toho tak musí to být. Jak my tomu říkáme buntovina. Bunt se říkalo tomu svazku. No jo, no, ale... Jako
No ale... No, z německého. No. Já to mám tadyhle, podívejte, v tašce takhle připravený na odvod. Už. Když to zítra povezem do Vysokého, tak musí být v tom pytli 28 000. Tak to vypadá.